Dlouho jsme se neviděli. Olivere Queene. Brusy? Vypadáš, jako bys viděl ducha. Co tu děláš? To je trošku komplikovanější. Co tu děláš ty? To je ještě komplikova... Au! V pohodě? Ani ne, postřelili mě. Neříkej mi, že jsi zase někomu přebral holku. Kde pak? Byly dvě. Ty se nikdy nezměníš, ale tu ránu musíme ošetřit. Pojď za mnou. A co je to vůbec za ostrov? Olivere Queene, vítej v očistci. Kde ses tohle naučil? Posledních pár let jsem se učil různé dovednosti. Hřeben tady asi nemáš, co? Povíš mi, co tu děláš? S tátou jsme vyrazili na výlet, vzal jachtu a... Queen's Gambit? No jasně. Ta kraxna pořád funguje? Těžko uvěřit, táta mi chtěl něco povědět, něco tajného. Queen's Consolidated prej ovládá nějaká zlá organizace. Na Gambitu se ho pokusili zabít. Zemřel, když mě bránil. Já to dostal jen do ramene a spadl jsem přes palubu. To je mi líto. Tvého otce jsem měl rád. Jo, já taky. Páni, to je dobrota. Poděkuj mému luku. Ty střílíš? Musím jíst a luk je vskutku elegantní zbraň. Chceš si to vyzkoušet? Sypiš. Teď ty. Sleduj a uč se. Já čekám. Špatný luk. Špatný luk jsme používali na zahradě Vejnova sídla. Tento je naopak skvělý. Hele, Brucey, moc rád jsem tě zas viděl. Díky za ošetření a jídlo, ale musím domů. Říct mámě o tátovi a... Vyřídit zlou organizaci? To seš tady správně. Cože? Jak tu organizaci porazíš? Papírováním? Něco na ně najdu. Jasně. Nebo to zkusíš jinak. Jinak? Na svých cestách jsem se lecos naučil a můžu to naučit i tebe. Díky, ale tohle už začíná být divný. Chtěli zabít tvého otce, tebe taky, co se asi stane, až se vrátíš domů, Olivere. Přesně tak, jestli tvá matka o ničem neví, tak jí možná nic nehrozí. Ty z toho děláš spiknutí jak ten sový tribunál v Gotemu. Ten mi ani nepřipomínej. Jak se teda odsaď můžu dostat? Olivere, nabízím ti možnost, jak přivést před spravedlnost zločince, kteří ti zabili otce. Prosím tě, ty mluvíš, jako bys poslední roky žil v klášteře. Je to trošku komplikovanější. Pokud si to tedy přeješ, tak ti ukážu, jak se odtud dostaneš. No a na ostrov jsem doplul na malém dřevěném člunu. Lákavý, ale radši si zavolám loď. Kuchva. Hodně štěstí. Nejbližší telefon je pár stovek kilometrů na západ. Tenhle ostrov je tak velký? Ovšem, že ne. Mluvím o stovkách kilometrů napříč oceánem. Zbláznil ses? Ne, člun je tamhle dole. Schovej se! Do hajzlu, co blbneš? Co je to za lidi? Víš, jak jsi mluvil o tom, že jsem žil v klášteře? No? A já řekl, že to bylo trošku komplikovanější? Co se děje, Brucey? Tohle jsou ty komplikace.